Tento díl vám přináší stavba Karavanů.cz, e-shop z doplňky a servis obytných vozidel. Posluchači na Spotify, diváci na YouTube, vítejte u dalšího dílu Oncastu. Tím dnešním hostem je novinář a moderátor Michal Rosypal. Dobrý den. Dobrý den. Jsme v Broumově, natáčíme v Broumovském klášteře, ačkoliv vy z Broumova vlastně nejste. Jste asi třetí nebroumovský host tady u nás v tom našem pořadu. Řekněte mi, jak jste se k Broumovu dostal? Já jsem se k Broumovu dostal, takže před několika lety, už je to podle mě 4 nebo 5 let, mě oslovila Hanka Valentová, vlastně organizátorka místních broumovských diskuzí, jestli bych nepřijel moderovat jednu z panelových debat v rámci broumovských diskuzí. Já jsem na to kývl, byl jsem tady poprvé, vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu a kam jedu, protože nejdál směrem jsem byl v Hronově před asi 10 lety a byl jsem úplně nadšen. Uchvátila mě místní atmosféra, příroda a samozřejmě ta atmosféra broumovských diskuzí, která je neopakovatelná. Hanka mi tehdy říkala, že je takovou ambicí, aby to byl takový trochu jako český Davos, čemuž jsem neúplně věřil, když mi to říkala, přiznám se, ale musel jsem jí dát za pravdu. Má to tady opravdu atmosféru toho, že jak je Broumov daleko a jak má ten neuvěřitelný génius loci, tak tu atmosféru ty diskuze mají opravdu neuvěřitelnou a neopakovatelnou. Takže jste se nevyděsil, když jste slyšel slovo Broumov? Ne, to ne, tak spíš samozřejmě vždycky je to náročnější se to nějak logisticky poskládat, aby to člověk zvládl a stihl, ale právě vždycky se snažím ten pobyt si protáhnout alespoň na 1 nebo 2 noci a podívat se tady i do přírody nebo udělat si nějakou procházku, když už člověk tady je, tak to využít nejenom pracovně, ale i si trochu odpočinout. Takže jste tady měl možnost alespoň v malé míře projít to okolí, tady nejenom klášter, ale i ty naše broumovské stěny, Adržbach a podobně? No v Adržbachu to jsem byl teda jindy, to je už kousíček zase dál, ale jasně okolí tady je fakt nádherné, Hvězda, Špičák, teď si přesně nepamatuju, další lokace, Božanov tuším? Božanov. Tam pak je ta koruna. Jednou šel, no. No a když byste teda mohl doporučit něco lidem, protože předpokládám, že rozhovor si pustí vaši fanoušci, vaši nějací přispěvatelé a tak dále, doporučil byste jim tady nějaké prostory, nějaké místo, kam se určitě podívat, když sem pojedou? No řekl bych, přijeďte do Broumova, protože je to tady opravdu krásné a takové zapomenuté. No a konkrétní místo, no samozřejmě tady místní klášter, ve kterém teď jsme, ve kterém se dá i přespat, a má to taky neuvěřitelnou atmosféru spát vlastně v těch celách jednotlivých, tak je to tady moc pěkné a samozřejmě klášterní zahrada a i okolí, obecně příroda je nádherná. No já moc rád chodím teda odsud na Hvězdu, protože to je kolik, asi 6 kilometrů, tuším, tak nějak zhruba nějaká hodinka a půl do kopce právě mezi skalami. Je tam taková taky zapomenutá hospůdka, kde to vypadá, že se zastavil čas. A většinou teda já jsem tady vždycky, když prší. Já jsem tady asi po 4. nebo po 5. a nikdy jsem tady nezažil sluníčko, tak nevím, jestli tady prší takhle permanentně, nebo jestli já na to mám štěstí dnes, nevím, jestli je to vidět, asi ne. Ale když se dívám tady spokojeně do klášterní zahrady, tak je tam krásný deštivý den a ta Hvězda má atmosféru, že když tam jde člověk těmi lesy mezi těmi skalami a ta pára se vypařuje z těch lesů a člověk tam dojde opravdu takové té hájenky, roubenky, nevím, jak to nazvat, kde hoří krb a jsou tam svíčky. A tady já tady bývám většinou na podzim, tak ve 4 odpoledne už je tma, což doufám dneska nehrozí, ale je to takové podzimní počasí, přestože je začátek srpna. Je to tak. No, to bylo k Broumovu, posuníme se trošičku dál. Novinář a moderátor. To ale nebylo vaše původní povolání, nebo nebylo to, co jste vystudovali, jestli se nepletu? Není to, co jsem vystudoval, ale jako je to moje původní povolání, protože vlastně už při škole, já jsem studoval politologii na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, tak už při škole jsem začal pracovat v Českém rozhlase, nejdřív teda v Asociaci pro mezinárodní otázky, ale to spíš byla taková spolupráce na studentské bázi a jako moje první práce byla v Českém rozhlase. První jako velká fulltimeová práce, tak to myslím. Jasně. Český rozhlas velikou výhodou toho je, že vlastně vy nevidíte, nebo je to jenom jako audio, není to video i audio dohromady, to, co vlastně děláte teď v rámci Michalova mashupu, k tomu se určitě dostaneme. Je něco, v čem byste tam vytknul ty výhody, když děláte jenom ten audio formát? No ono už to tak úplně není. Rozhlas už je i video. Už vlastně několik let jsou normálně kamery ve studiích a nejenom, že teda
se může divák podívat živě do studia, když se vysílá, ale řada těch velkých rozhovorů, které já jsem dělával, nebo vlastně teď opět zpátky dělám v rozhlase, tak se natáčí na video a je na YouTube, kde vlastně mají některé ty rozhovory jako 10 000 nebo 100 000 shlédnutí, normálně jako videokanál Českého rozhlasu Plus. Takže už to tak není, že by to bylo čistě jenom audio. Samozřejmě to audio je primární a prioritní, ale já ještě, když jsem byl v rozhlase na plný úvazek, tak jsme dělali s kolegyní cyklus veřejných debat v regionech, kdy jsme vlastně 8krát do roka vyjížděli ven, Hradec Králové, Pardubice, Olomouc, Plzeň, České Budějovice, Liberec, různá místa. A i ty veřejné debaty, přestože to byla 1,5 hodiny dlouhá debata v Českém rozhlase, živě vysílaná, tak jsme ji streamovali. Měli jsme tam i videotým a streamovali jsme ji i na Facebooku, i na YouTube, i na našem webu. Takže ona je to podle mě nutnost, že vlastně všechny ty formáty dneska potřebují obsáhnout všechno. Vy potřebujete, přesně jak to máte tady, potřebujete mít i audio stopu, kterou můžete poslouchat v podcastech, potřebujete mít i video, ať už na YouTube nebo prostě nějaký sestřih na sociální sítě a ideálně, což nevím, jestli vy to tak máte, a já třeba jako v rámci Mashupu to zatím nemám, ale v rozhlase to pochopitelně potřebujete k tomu mít i článek, aby si posluchač, divák přečetl vlastně v textové podobě, co je třeba součástí toho rozhovoru. A to my vlastně máme. Máte? Jo, není to teda úplně viditelný, protože to děláme v rámci Broumova Dobromovského zpravodaje vždycky jednou měsíčně. Děláme to zpětně, takže to není úplně k tomu aktuálním dílům, ale zpětně to vždycky doděláváme. No, tak to je super a jako pro mě třeba další ještě rovina by byla v rámci Mashupu mít ještě vlastně třeba jako na webu článek. Pardon. Větší shrnutí třeba toho, co v tom rozhovoru se odehrává, nebo nějaké citace. Já mám vždycky takový jako samozřejmě perex, nebo 2-3 odstavce k tomu mám, ale lidi chtějí prostě i číst. Je to tak, takže vlastně není to tak, že to audiomédium nebo i to čtené médium teďka je vlastně upozaděné v rámci těch video, rozhovorů, podcastů, které jsou vlastně hodně právě o videu. Je to tak, potřebujete podle mě všechno, potřebujete obsáhnout všechny ty formy a všechny ty žánry. No a když vlastně děláte teďka Michalův Mashup, předtím jste dělal rozhovory, které měly cirka 25 minut. Vydrží dneska lidi poslouchat rozhovor, který má více jak 25 minut? No nevydrží, samozřejmě, že ne. Nebo nevím, teda přiznám se, že nemám data z toho audio prostředí, tam nevím, jaká je doposlouchanost, ale co se týče mých videí, tak tam je průměrná délka shlédnutí nějakých 12 minut zhruba. Což si myslím, že je vlastně dobrý čas, že ten YouTube mi vyhodnocuje, že to je jako nějaký vyšší průměr nebo nadprůměr, ale na druhou stranu na YouTube frčí dlouhá videa, že? A zase se vrátily ty formáty rozhovorů hodiny a déle. Je to vlastně možná výhodné i kvůli reklamě, že čím další video, tím víc té reklamy tam můžete mít, ale obecně ten trend těch dalších formátů tady je, ale samozřejmě zase na to musíte mít nějaký teaser, který je kratoučký a který k tomu dalšímu formátu zase ty diváky přitáhne. No my jsme teďka vlastně úplně přeskočili až k tomu vašemu mashupu. Pojďme se o tom tedy trošku pobavit, tak jak to děláte. Já jsem koukal, že vy vlastně máte vždycky nějakou krátkou ukázku, ať už je to v podobě reelu nebo toho videa na šířku, potom vždycky vydáváte 23-25 minut jako epizodu a zbytek je potom pro předplatitele na tom teďka oblíbeném Hero Hero. Je to tak? Je to tak, přesně jak to říkáte. Mashup je vždycky každou neděli večer pro předplatitele v plné délce, vlastně s několika denním předstihem. Ty epizody mývají tak 1:10, 1:15 zhruba. Z toho za několik dní je vždycky třeba 25 až 30 minut v průměru. Říkám v uvozovkách menší polovina, protože samozřejmě to je nesmysl, uvědomuji si to, ale říkám to s nadsázkou, tak menší polovina je vždycky takhle zdarma, ať už na YouTube nebo na stream.cz. A opravdu to, co jste zmínil, buď Reels nebo nějaké video na sociálních sítích, které má minutu, maximálně 1,5 minuty, tak je vlastně takový trailer na ten jednotlivý díl. Takže plná verze 70-75 minut pro předplatitele, zhruba 30 minut, zkrácená verze po několika dnech YouTube a stream a Reels prostě jako pouták. A vyplatilo se vám dělat tyhle ty trailery na to? My jsme to dělali hodně v prvních 2 sériích, kdy jsme skutečně z toho až 50-minutového rozhovoru vytáhli 1,5 minuty, kde bylo představení hosta, pár otázek, pár jeho nějakých nejzajímavějších odpovědí, ale i tak bych řekl, že to nebylo úplně tak poutavý pro ty lidi, jako když vydáte jednu otázku Reel, jednu odpověď Reel a pak celý video. Nevím, jako mám pocit, že se to vyplácí, nebo já se hodně
řídím tím, co mě by samotného bavilo, nebo co mě zajímá. Vlastně proto jsem si i mashup vymyslel a začal realizovat. Takže mě baví se podívat prostě na ten trailer a nějaký sestřih jako best of těch nejzajímavějších věcí, podle kterých samozřejmě z té minuty si člověk udělá názor, jestli mě to baví a láká, jestli si to pustím, anebo jestli ne, jestli ten čas prostě věnuju něčemu jinému. No. A vlastně myslím si, že i mám jednu slečnu, která mi s tím pomáhá, studentka žurnalistiky, která si myslím, že ty reely a ty trailery dělá velice dobře. Jsem z ní úplně nadšen, tak je to pro mě vlastně taky takový žánr sám o sobě, že nutnost umět do té minuty nebo minuty a půl vybrat to nejzajímavější, aby tam byly třeba ty odlehčenější pasáže a ta atmosféra uvolněná, která opravdu na těch mashupech je, a která se střídá s těmi pasážemi třeba vážnějšími nebo hlubšími, tak o to se snažím. No a jaký je ten koncept toho mashupu? Protože vy jste natáčel tady u nás v Broumově, v Klášterní zahradě. Je to takhle pořád? Vyjíždíte na takhle různá místa a natáčíte ty rozhovory po zajímavých místech? Ne, primárně jsme v Praze přes jarní, podzimní a zimní sezónu. Jsme teda začali na jaře, takže zatím máme za sebou to jaro, ale na podzim se budeme vracet do divadla Not, což je fantastické divadlo v Praze, kde máme krásný prostor, vlastně takové videogalerie pro nějakých přesně 35-40 lidí, takže to nám přesně splňuje ten koncept tak, jak já chci, aby mashup byl vlastně komorní povídání si kámošů, kde teda shodou okolností 3 z nich jsou jeden moderátor a 2 hosté. No a teď přes léto od června do začátku září máme letní open air scénu v Anežském klášteře, v kavárně Anežka, kde vlastně se taky scházíme s hosty a je to potom příjemné, že jakmile se donatáčí, tak je možné v tom nádherném prostoru, opravdu tam je to krásné, s tím takovým velkým stromem pod lípou, tak se můžeme ještě pobavit neformálně. Takže to jsou vlastně 2 naše pražské scény. No a tady v Broumově to byl vlastně náš druhý nebo třetí výjezd. Byli jsme v Ostravě a teď jsme byli v Broumově, tak druhý výjezd. Druhý. Takže krásná stříbrná pozice pro nás. Jo. Tak já jsem za to rád, protože vždycky si myslím, že je dobré právě vytáhnout to natáčení a vysílání i někam mimo, že je dobře se dostávat s tím pořadem ven, takže bychom chtěli jezdit víc, ale samozřejmě zatím ještě čas spíš to neumožňuje, protože generujeme jednou týdně díl a ono samozřejmě poskládá to logisticky tak, abychom dokázali opravdu každou tu neděli publikovat tu novou epizodu, tak je pořád relativně ještě složité a náročné v tom našem 5 týmu. Jasně. Je to spíš podcast nebo talk show? Protože velikou výhodou, kterou vy máte v rámci těch mashupů, je to, že když je nahráváte, tak tam máte to reálné publikum. Odpovídá to spíš ale formátu talk show, než formátu toho podcastu, který teďka je na těch sociálních sítích hodně jako oblíbený a dělá ho vlastně kdekdo. Ano, není to podcast v tom smyslu, samozřejmě můžete ten formát jenom poslouchat, protože tak to prostě je a jsme i ve všech podcastových aplikacích, ale pro mě to není úplně klasická talk show. Já právě od začátku jsem ten formát koncipoval tak, že nechci, aby to bylo vlastně klasický formát, host, nebo respektive v mém případě 2 hosté a moderátor a publikum, které sedí a jenom se dívá. My opravdu stíráme tu hranici mezi jevištěm a hledištěm a vždycky ten setup máme uspůsobený tak, že lidé vlastně sedí kolem nás nebo jsou opravdu součástí toho pořadu. Já diváky zapojuju, že jsou zapojení třeba v nějakých rubrikách, nebo v některých rubrikách mi třeba pomáhají, to zase nechci úplně prozrazovat pro ty, kteří třeba ještě nebyli se podívat na natáčení, ale rozhodně se nemusí diváci bát, že by byli uvedeni do nějaké nekomfortní situace, ale jsou tam připraveny takové pasáže, kdy lidé jsou do toho zapojeni aktivně, ale, jak říkám, nějak vždycky žádná odpověď není špatná, není to nějak, že bych je, chraň bože, zesměšňoval, nebo se je snažil opravdu vyhodit nějak z konceptu, ale je pro mě důležité, aby ti lidé celou dobu měli vlastně pocit, že jsou součástí toho pořadu a že je to opravdu takové, jako tady se nás sešlo 30, 40, 50 lidí, povídáme si a vlastně mě i zajímá, co si myslí lidé, jak oni znají ty hosty, na které přišli a tak. Takže je to v rámci i toho, že to udrží potom tu jejich pozornost pro celý ten díl? Myslím si, že ano, nebo doufám, že ano. Je pro mě vlastně důležité pořád jako být v kontaktu s těma lidma a hlavně je to tak, že já vlastně miluju natáčení před živým publikem. Přiznám se, že ty rozhovory takhle 1 na 1 někde ve studiu už pro mě
nechci říct, že byly překonané, ale přemýšlel jsem vlastně, jak ten formát oživit a hlavně my teď vůbec nevíme, kolik lidí se na nás dívá, nebo jestli už jako to moje vyprávění tady vypnuli. Ale s tím živým publikem to vždycky poznáte, jestli se baví ve smyslu, jestli se smějou, když jsou tam vtipnější pasáže, když je tam třeba nějaká hlubší pasáž, tak je nádherné úplně pozorovat, jak ta atmosféra opravdu jako stichne. A když se bavíme třeba, jsou hosté, kteří se rozvyprávěli třeba o svých terapiích nebo o nějakých psychických problémech nebo dilematech, které řeší, tak pak slyšíte vlastně úplně zase to hrobové ticho. Pak, když třeba je pasáž, která možná je nudnější, tak vidíte, že prostě lidi si vytáhnou telefony a nebo si něco začnou špitat. Takže i podle té atmosféry já se snažím uspůsobovat ten rytmus toho rozhovoru a právě tam mám několik vždycky pasáží nebo rubrik nebo nějakých her, kterými se to snažím vždycky rozstřelit. Ale není to zase jako klasická talk show, že by to byla řechtačka od začátku do konce, to ne, ale mám velkou radost, když se lidé na Mashupu smějí. Ale i když se tam třeba něco rozvíjí. Jasně. Je právě to živé publikum něco, co vás oživilo v té práci po těch zkušenostech v Českém rozhlase, v DVTV, když jste vlastně ty diváky neviděl? Ano. Já pocházím z herecké rodiny a mám vlastně rád ten kontakt s živým publikem a myslím si, že člověk může být potom uvolněnější a přirozenější právě paradoxně, protože to živé publikum je ten ještě jako třetí parťák. Jsem tam já, jsou tam dva hosté a ti diváci jsou vlastně toho součástí. Takže mě velmi potěšilo, když mi jedna divačka po natáčení, protože já po každém Mashupu si ještě obcházím stolky a obcházím si ty diváky a zajímá mě jejich zpětná vazba, jak se o tom dozvěděli, proč přišli, co se jim líbilo, co se jim nelíbilo. A jedna divačka mi říkala, no vy jste třeba v DVTV i v Českém rozhlase působil tak velmi jako usedle a seriózně a tady prostě je to zábava, jste uvolněnější, tak jak pardon, že to říkám, to je super, to mě právě hrozně moc těší, protože to bych si přál. A přesně jak jste zmínil, jako podcastů a rozhovorů je strašně moc, jako na český trh ta inflace je neuvěřitelná. Ale Mashup je vlastně odlišný tím, že opravdu ti diváci hrajou velmi důležitou roli v průběhu celého toho natáčení, vysílání a pro mě vlastně tím se odlišujeme, že to je opravdu před lidma a s lidma. Tak, že to není před lidma, že je to s lidma natáčeno, což si myslím, že je to důležité. Takže chci vlastně, aby to tak vizuálně vypadalo, aby přesně ti diváci byli v těch jednotlivých záběrech a hlavně, aby byli teda vtaženi co nejvíc prostřednictvím těch jednotlivých rubrik do toho natáčení. A chodí teda lidi na hosti, nebo chodí lidi na vás po té zkušenosti s tou slečnou? Je to kombinace. Samozřejmě ti hosté jsou primární a rozhodují se podle hostů, podle toho, jestli jim jeden nebo oba, nebo to vzájemné kombo přijde zajímavé. Mnohdy já třeba se ptám i v rámci nějakých dotazníků, protože mě zajímá ta zpětná vazba, tak se třeba o tom tématu nebo těch hostech dozví třeba z mých sociálních sítí, když zveřejňujou, ale jasně, že pak řeknu, ale přišli jsme tady dneska na Václava Moravce nebo na kombo Tereza Ramba a Janek Rubeš nebo na Reje Korantinga a Mikýře, protože nám to prostě přišlo zajímavé. A no, takže tak. No, podle čeho teda vlastně vybíráte hosty? Protože dost často to jsou úplně své protiklady. Je to tak jako schválně dělané, nebo... Je to schválně, protože, nebo takhle, nejsou to protiklady v tom smyslu, že by tam byl nějaký konflikt nebo konfrontace. Na druhou stranu mě baví dávat dohromady dva lidi, kteří se třeba znají, ale nikdy spolu takhle nedebatovali, nebo se neznají, vidí se úplně poprvé, nebo jsou to dva zástupci jedné profese, ale mají úplně jiný úhel pohledu, mnohdy třeba generační, nebo co se týče využívání technologií, anebo to jsou úplně rozdílné profese ve smyslu sportovec a politický geograf, Vavřinec Hradílek a Michael Romancov. A mě baví hledat jejich společné průsečíky, společné body, v případě právě třeba Vávry Hradílka a Michaela Romancova, to byla voda. Jeden prostě vodu sjíždí, druhý oni píše jako o důležitém komunikačním kanálu, ale pak jsme přišli na to, nebo já jsem přišel na to, že oba mají nějaké herecké zkušenosti, oba se vyjadřují k Rusku, k ruským sportovcům a vlastně nabízet tyhle různé úhly pohledu mě baví. Takže ty kombinace vznikají tak, že máme s editorkou, se kterou tvoříme obsah Mashupu, která je pro mě naprosto nepostradatelnou součástí baterii hostů, vlastně seznam hostů, kde si píšeme jako zajímavé typy a zajímavé osobnosti, které nás baví, zajímají. No a vždycky, když si k ním děláme předrešerši, tak podle toho dohledáváme ten v úvozovkách protiklad, ale protiklad v tom dobrém slova smyslu, protože mě baví právě to, když třeba ti hosté se začnou vzájemně na sebe ptát. Já tam vlastně v některých částech
chci, aby si třeba prohazovali ty role nebo aby se vzájemně inspirovali a podle mě z toho vzniká pak ta zajímavá esence a přidaná hodnota mashupu pro mě, už to pro tvůrce, ale i vlastně pro diváka je v tom, že zaprvé je to děláno s těmi lidmi, s tím publikem, ale na druhé straně, že právě ta inspirace a to, že ti hosté se mnohdy ukážou v úplně jiném světle, než jsou normálně známí, právě vychází z té interakce s tím druhým člověkem nebo s tím druhým úhlem pohledu, protože při vší úctě, jak je těch podcastů tolik a různých rozhovorových formátů, tak osobnosti typu Radek Špicar, Tomáš Sedláček nebo nevím, paní Nerudová, Lukáš Hejlík, Miroslav Kalousek, Jindřich Šídlo, kteří byli hosty Kovy, tak už těch rozhovorů dali tolik a vlastně vymyslet ještě nějakou novou otázku nebo nějaký nový úhel pohledu mi přijde složité. Byť nemožné a samozřejmě snažím se o to, ale taky pro mě obrovskou satisfakcí a dobrou zpětnou vazbou, když taky po natáčení za mnou někdo přijde a řekne, ale tohle hosta jsem slyšel prostě xkrát a tady jsem se dozvěděl něco nového, tohle mě třeba vůbec nenapadlo, nebo tohle jsem o něm vůbec nevěděl. Takže vlastně o to se snažím, aby ti hosté byli ukázáni vlastně i trošku z jiných úhlů pohledu a zase byli vyhozeni do jako roviny nebo linky, kterou vlastně úplně neznáte. Příklad, když byl Miroslav Kalousek v díle s Lukášem Hejlíkem, tak jsem se pana Kalouska ptal na to, jestli má třeba hereckou průpravu, jak si zkoušel projevy, protože ta formální stránka projevu a teď bez ohledu na nějaké sympatie nebo antipatie, tak prostě řečník byl vždycky velmi dobrý a zkušený, tak jestli se rozmlouvá, jestli prostě si ty projevy zkouší před zrcadlem. Takže vlastně, což není vlastně téma, které by s ním, pokud jsem dobře četl všechny rešerše, někdo řešil. Jasně. Když jsem vlastně mashup zažil, když jsem mashup i viděl, ať už jako host nebo jako divák někde z obrazovky, hodně mě to připomínalo Saturday Night Live, se to jmenuje v Americe, to show. Nebral jste trošku inspiraci i v tom v rámci právě těch vašich her a těch interakcí s publikem? Trošku ano, samozřejmě, to úplně otevřeně přiznávám. Ne úplně v Saturday Night Live, ale mám rád právě třeba Jimmyho Fallona, který z tohle formátu vzešel. Mám rád Grahama Nortona a jeho styl vlastně talk show. A třeba i v českém prostředí lehká inspirace je v pořadu, schválně si byste tipnul. Nenapadá vás? České mě nenapadá. Ne, Krásný ztráty. Nevím, jestli si to ještě pamatujete, to bylo někdy zhruba před 20 lety, moderoval to Michal Prokop a bylo to vlastně rozhovor tak jako v barovém prostředí, kdy si tam zval dvě osobnosti, ale mnohdy víc, a já pana Prokopa mám tady velmi rád, ale on to dělal jako, že mluvil jako s jedním a s druhým, nebylo tam tolik třeba těch průsečíků, nebylo to s tím živým publikem, ale třeba tady ten formát jsem vždycky mýval rád a rád jsem se na něho díval a taky jsem mýval hodně rád Noc s andělem, což byl vlastně hudební pořad vždycky v sobotu večer a vlastně tak si i mashup představuju, že je to formát, který já bych chtěl sledovat, když přijdu večer z divadla, z hospody, prostě z nějaké vernisáže, přijdu domů, ještě si chci třeba otevřít jedno pivo a nechce se mi jít spát, tak přes nějakou třeba půl hodinku ještě si chci něco pustit a vlastně tohle pro mě, tady ten formát vlastně té jako late night show trošku splňuje, nebo tak já si to představuju. Takže máte radši pivo než víno? Asi ano, ale nepohrnu ani vínem. Záleží samozřejmě na jídle a na společnosti, ale primárně spíš asi pivo. Teď jsme trošku odskočili. A mám rád tady vodu, neperlivou, voda Natura. Děkujeme sponzorům. No, jsme u sponzorů. Jak vlastně fungujete v rámci jako financí? Je to, že všechny projekty se v dnešní době snaží být co nejvíc jako low budget, aby do toho lidi samozřejmě tak jako my, co nejméně museli investovat, ale co nejvíc z toho získali. Máte to v rámci mashupu stejně? Ano, my jsme hodně low budget projekt, jsme opravdu mini tým vlastně 3 lidí plus 2 stážistů, kteří nám pomáhají s řadou věcí. Točíme na telefony, jsme opravdu jako nízkonákladový a to financování jako v dnešní době podle mě je nezbytnost jít si na platformy přesně typu Hero, kde jsem já a vlastně skládá to z těch malých drobných příspěvků. Mashup stojí 4 € měsíčně, což je vlastně 100 korun. Výhodou je, že když vlastně financujete nebo platíte tu 100 korun, tak máte všechny lístky na natáčení zdarma, takže vlastně doufám, že to je takový největší benefit a hlavně máte ty plné epizody, ať už v audio nebo ve video podobě. A aby se člověk uživil na YouTube nebo na streamu, na těch platformách, kde vlastně mám vždycky tu půl hodinu zhruba, tak tam je potřeba mít prostě v českém prostředí
10 000 vás píše, 100 000 vás chlédnutí při každé epizodě, což zatím na takových číslech nejsem a doufám, že budu. A směřujeme tam, rosteme, ale pořád si myslím, že je to vlastně nejčistší forma toho jako financování těchto projektů, ale pokud se vám to líbí, pokud se chcete účastnit natáčení, pokud chcete mít celou verzi, tak prostě 4 € měsíčně nám prosím zaplaťte. V dnešní době je mi jasné, že těch platform a různých subjektů, které takhle jsou financovány, je strašně moc. Na druhou stranu dřív si taky člověk kupoval noviny každý den. Prostě pamatuju si, že jsem chodíval kupovat třeba Troje noviny ráno do trafiky a člověk tam nechal tehdy třeba těch 40 korun za ten jeden den za Troje noviny, no tak to tak prostě je, no. Jasně. No a říkal jste, že na to míříte, na ta čísla? Jenom pardon, vlastně, když to spočítám 4 € měsíčně, to znamená vlastně jeden díl stojí 1 €, což je 25 korun a to už si nedáte, to už není ani půlka kafe a je to méně než půlka piva, že jo? Určitě. No, v rámci Hero Hero, tak Hero Hero se dneska dělá kvůli všelijakým bonusům, ať už to jsou nějaké ještě peprnější otázky, ať už to jsou všelijaké krátké formáty, typu právě těch her. Je tohle něco, co lidi u vás na Hero Hero taky najdou? Ano, samozřejmě mnohé ty rubriky, jak jsem o nich tady mluvil, tak jsou až v té placené části. Není to rozhodně tak, že bych si ty peprnější otázky schovával jenom do té druhé poloviny. Je to pro mě vždycky tak, že se snažím s tou dramaturgií nějak pracovat, aby to šlo od někud někam a pak prostě v určitý okamžik v nějaké té 25. až 30. minutě je ten střih, je pak se střih zhruba minuty nějakého best of z té placené části, ale pochopitelně, pokud člověk chce mít vlastně mnohdy ty vážnější pasáže a vlastně i ty odlehčenější, tak ty jsou bohužel až v té placené části. Mm-hmm. No a chtěl jsem se zeptat, říkal jste, že na velká čísla míříte. Jaká je vize pro ten váš pořad? Kam by se ten pořad jednou měl dostat a jak by optimálně měl vypadat ten jeho pík? Do O2 Areny. Takže na Štěpána Kozuba. ne, teď to samozřejmě to trošku lehčuju, ale nebudu jako zastírat ambice, jako přál bych si a s ním o tom, že ten pořad bude jednou vlastně soběstačný, že bude mít nějakou svoji fanouškovskou základnu. Je mi jasné, že ta cesta je k tomu obrovsky dlouhá a trnitá a vlastně baví mě vůbec to jenom být teď pořád jako na začátku té cesty. A tu O2 Arenu, to je takový jako můj sen, prostě s nějakou velkou třeba politickou show nebo talk show se jednou dostat do nějakých takových velkých prostor a vymyslet formát, který třeba tady ještě nikdy nikdo neudělal. Na druhou stranu jako nevím, jestli zrovna mashup do O2 Areny, protože to vlastně, co jsem říkal tady na začátku, ten princip je v tom komorním prostředí. Já zatím ani moc nechci rozšiřovat to publikum. Třeba těch 50 lidí je tak, myslím, adekvátní a akorát, aby zas člověk opravdu dokázal všechny ty lidi v uvozovkách obsloužit, nebo pak si třeba i obejít. Takže samozřejmě nevím, bylo by skvělé, jako kdyby na nás teď třeba 3 z posledních epizod se totálně vyprodali, že opravdu ta kapacita byla naplněná a vlastně já zatím nechci tu kapacitu zvedat, no, tak uvidíme samozřejmě, kam se to vyvine. V O2 Aréně, kdyby nás bylo 50, tak asi by to bylo hodně prázdné, ale uvidíme. My jsme vlastně z začátku vaší kariéry přeskočili na tu aktuální část. Pojďme se pobavit opravdu jenom lehoučce, o těch pár let dozadu, když jste procházel Českým rozhlasem, když jste procházel DVTV. Zajímá mě spíš to, co vy jste sám musel prožít, co vy jste sám musel oskoušet, jaké vlastnosti se v sobě musel najít, abyste věděl, že to děláte dobře. Český rozhlas i DVTV, no to zní jako fráze, ale byly jako neuvěřitelnou školou a teď to myslím opravdu se vší vážností, jako jsem strašně rád za to, že jsem se dostal do Českého rozhlasu a že jsem tam 8 let vlastně mohl začínat, protože ten rozhlas je podle mě vrchol toho řemesla, že jasně chybí tam třeba ta vizuální stránka v tom primárním slova smyslu, ale to video je tam taky. A ten rozhlas je neuvěřitelně rychlý, akční, vlastně intimní, komorní, na druhou stranu masový komunikační prostředek. A já jsem si vyzkoušel vlastně od redakce Radiožurnálu, od domácí redakce, od chození na tiskovek, od natáčení reportáží, už na nějaké biofarmě přes neviditelnou výstavu.
pro nevidomé, nebo kterou dělají nevědomí až vlastně po moderování potom na Plusu, co se týče různých pořadů, až po ty hlavní publicistické pořady typu ranního vysílání nebo interview nebo pro a proti. Pak jsem vlastně dělal ty veřejné debaty nebo debaty pro studenty o fake news. Takže jsem si za těch 8 let toho vyzkoušel opravdu hodně různá speciální vysílání. No a DVTV byl vlastně ten krok pro mě ještě dál, protože, a to se musím přiznat, to vlastně na to jsme možná i naráželi, byť jsem teda říkal, že v rozhlase to video je a je důležitou součástí, tak jsem si myslel, že když přijdu do rozhovorů v DVTV, kde je samozřejmě už primární to video, byť samozřejmě i DVTV má audio a i dnes má i přepisy těch rozhovorů v e-časopise, tak jsem si myslel, že ten rozdíl bude vlastně podobný. Jsme tady dva, bavíme se, jenom budu mít prostě kravatu a plazmovou obrazovku, kde můžeme ukázat prostě nějaké grafy nebo nějaké obrázky nebo nějaká ilustrační videa nebo fotky, ale ten videoformát je jiný v tomhle. A je mnohem víc, když primárně je to video, tak mnohem víc můžete pracovat s mimikou nebo s tichem. V tom je jako Martin Veselovský mistr, že prostě když je nějaká opravdu důležitá pasáž, tak on potom mlčí a vlastně jenom se na toho hosta dívá a nechá tu odpověď vyznít. Takže já, i když jsem začínal, tak mi jeden vlastně z vedoucích DVTV, Honza úředník, často říkal: Michaeli, moc mluvíte, jste jak v rozhlase, jako, nebojte se udělat pauzu. Takže a samozřejmě to, že člověk využívá nějaký vizuál typu plazmy, že může prostě použít grafy, že může použít citace, že může tomu hostu něco ukázat, s něčím ho konfrontovat, prostě je to vizuální médium. No. Typický příklad toho, jak se tohle dá využít nebo respektive nevyužít, a teď to jako nechci kritizovat, ale dá se to na tom ilustrovat, prezidentská debata v České televizi, kdy nakonec přišel Andrej Babiš do duelu s Petrem Pavlem. A šlo tam o tu pasáž, kdy mu pan Řezníček citoval jeho slova z show Jana Krause, kdy mluvil o tom, že nebyl v té zlé STB, že to byla ta hodná STB. A Andrej Babiš říkal: no to já jsem neřekl, to nejsou moje slova. A byť to byla doslovná citace, tak v vizuálním médiu, v televizi prostě podle mě nemělo být nic našího, říct, tak si to pojďme pustit. A ten záznam upustit, což oni tehdy neudělali, protože to bylo v tom jako Národním muzeu. Ale tohle si myslím, že je benefit té televize. Prostě tak tady vám to pustíme, tohle jste řekl, takže teď jako lžete, nebo jak to je. A to je ta výhoda toho vizuálního média. Samozřejmě můžete to udělat i v tom audio prostředí, ale tam už to nemá takový efekt, jako když se ta ukázka pustí. Jasně. No mě hlavně zajímaly jako vlastnosti, které jste v sobě objevil, které jste musel získat, abyste byl i trošku průbojnější, abyste měl takzvaně ty ostré lokty, protože novinář jako takové povolání není úplně jednoduchá věc. To ne, ale já to mám tak, že když vlastně dělám rozhovor a je třeba konfrontační a je s politikem, tak já nechávám nějaké svoje soukromé názory, sympatie, antipatie, vlastnosti vlastně dole na vrátnici. Jako pro mě je to do jisté míry role a beru to jako svoji úlohu, protože když byste byl politikem a pracoval s veřejnými penězi a rozhodoval o veřejných penězích, tak prostě k vám budu přistupovat jinak, než když budete herec, novinář, prostě umělec, spisovatel, vědec, podnikatel, to je jedno, sportovec. Takže pro mě vlastně nejdůležitější asi tou vlastností novináře je zvědavost a na druhé straně jako nebát se toho konfliktu nebo té konfrontace, ale s tím, jako já v osobním životě nesnáším konflikt a nechodím do konfliktu. Ale v tom pracovním prostě tak ty role jsou jasně dané. Vy jste politik, já jsem novinář, vy víte, že já se vás budu ptát a já vím, že mi třeba nebudete chtít na něco odpovědět, protože zase taky chápu tu druhou stranu toho, že někdy prostě člověk hůř přizná chybu nebo musí obhajovat něco, co mu samotnému nepřijde úplně košer, ale holt je to jejich práce, oni si ji vybrali, dělají dobrovolně a naším úkolem novinářů je na ty věci poukazovat, konfrontovat je s tím, co už třeba udělali nebo co plánují udělat, nebo když změní názor, nebo když něco dělá někdo z jejich spolustraníků, koaličních partnerů, to je jedno. Takže pro mě asi, jestli jako se ptáte na to, co jsem se naučil nebo musel naučit, tak je vlastně to jako hrát tu roli toho novináře a nebát se vlastně toho, že já tam vlastně nejsem jako za Michaela. To jako moje názory v politickém rozhovoru jsou a měly by být každému úplně jedno a já je tam ani necpu a mnohdy mi chodí maily, jakože co si myslím a
ti lidi neví, co si myslí. Jako můžou mít nějaký dojem, ale chodí mi ty maily třeba s obou nebo z víc názorových spekter. Takže pro mě nejdůležitější je to opravdu být ke každému stejně kritický a je mi úplně jedno, jestli jste politik zleva, zprava, z vlády, z opozice, prostě každý by měl. Já tu novinářskou profesi někdy přirovnám trochu k rozhodčímu ve fotbale. Jako můžete v soukromí fandit Baníku Ostrava, ale když jste rozhodčí tak a Baník fauluje, tak ten faul písknete úplně stejně. A fandíte Baníku? No jasně, tak jsem v Ostravě. Takže vás Praha nezměnila? Ne, naopak. Utvrdila. No, vám se během kariéry staly vlastně oba extrémy. Během rozhovoru s panem Paroubkem pan Paroubek vlastně odešel. Na druhou stranu DVTV, přiznám se, nespomenu se na jméno hosta, se vám host přilepil ke stolu. Ano, a ještě tam se stal v DVTV vlastně třetí extrém. Zmínil jste, že host odešel, jeden host se přilepil ke stolu, pan Franke, tuším se jmenoval. A třetí extrém v DVTV, kdy jsem jeden rozhovor ukončil já po 8 minutách. Protože tam vlastně docházelo k tomu, že jsme byli na hraně nebo spíš za hranou zákona, ano. Kdy tam byla jedna z paní, která kandidovala vlastně do voleb do Poslanecké sněmovny a na její kandidáce byl člověk dvojnásobně odsouzený za, teď si přesně nepamatuju ten paragraf, ale popírání holokaustu, hanobení rasy, národa, něco podobného. Ona se od jeho slov nedistancovala, řekla, že na nich nevidí nic špatného, byť podle všech soudních instancí tam byly opravdu 2 pravomocné rozsudky. No a v takovou chvíli, kdy i DVTV vlastně podléhá, nebo jakýkoliv novinářský formát podléhá i zákonu o rozhlasovém a televizním vysílání, kde nemůžete dávat prostor někomu, kdo by šířil něco, co je trestným činem, tak ten rozhovor jsme po dohodě vlastně s editory a s vedením DVTV ukončili. Jasně. Jaký z těch 3 zážitků, jaká z těch 3 situací pro vás byla nejvíc překvapující? Asi nejvíc překvapující byl odchod pana Paroubka ze studia, přiznám se, protože zaprvé to bylo poprvé, nikdy jsem něco takového zažil a nestává se to úplně často v českých médiích. Bylo to v živém vysílání, bylo to na stanici mluveného slova, která nemá písničky, bylo to po 6 minutách z 25, tuším, že po 6 nebo po 7 minutách, takže opravdu jako na začátku toho rozhovoru. Bylo to v části, která pro mě ještě nebyla zdaleka tak konfrontační oproti těm třeba dalším částem, které jsem tam měl připraveny, takže vlastně to mě překvapilo, proč tady, protože to nebyla za mě nějak jako extra konfrontační nebo nepříjemná pasáž, ale prostě pan Paroubek naznal, že by se chtěl bavit radši o něčem jiném a nelíbilo se mu to, na co jsem se ho ptal, tak se rozhodl odejít. Potom vlastně ten aktivista přilepený ve studiu ke stolu byl taky překvapující, ale tam už jsem prostě věděl, že vysíláme živě a že máme další rozhovory a vlastně potom, když tam byl nějaký ten jingle, tak jsem odešel a nechal jsem našeho kameramana, aby to vyřešil. Takže tam, byť to bylo překvapující, tak tam jsem se tak necítil na to sám, jako v tom studiu s panem Paroubkem, my jsme opravdu byli v té místnosti jenom my 2 a další lidé byli v režii. Tady přece jenom v tom studiu, jako jsou lidi za těma kamerama, máte víc pocit, že tam nejste na to tak úplně sám. A ten třetí zážitek, ten rozhovor s paní Vítovou, který jsem ukončil, tak tam jsme byli domluveni na tom, že pokud by opravdu jako souhlasila se slovy, která jsou v Česku podle českého práva, podle českých soudů trestným činem, takže v tom rozhovoru nemůžeme pokračovat, takže vlastně tam jsem na to byl asi nejpřipravenější na tuhle variantu, že může nastat. Jaká byla dohra té přilepené ruky? Já si neumím představit, jak se to řeší potom. No, vzhledem k tomu, že tam byla asi minutu čas jenom na to, aby se proměnili hosté, abychom vysílali další rozhovor, tehdy to bylo konkrétně, myslím, potom s eurokomisařkou Věrou Jourovou, tak prostě přišel kameraman a tu ruku mu odlepil od stolu. Tak, říkali jsme, že se o tom budeme bavit opravdu okrajově, protože předpokládám, že DVTV, Český rozhlas rozebíráte opravdu všude. My jsme naopak hodně dopodrobna rozebrali ten mashup a proto na závěr vlastně každého toho našeho podcastu nechávám hosta, divákům i posluchačům něco vzkázat. Je to jakákoliv jeho message, jeho přání. Co je to něco, co byste chtěl vzkázat vy? No tak napadá mě, když jsme začínali Broumovem a když jsme v Broumově, tak bych všechny chtěl srdečně pozvat do Broumova, protože je to opravdu neobjevený kus podle mě české krajiny, české kultury a české historie. Je to tady opravdu krásné, má to tady obrovský genius loci, takže to mě napadá, že to bych asi využil, pokud se na nás dívají i nebroumovští, tady k propagaci tohohle koutu naší republiky, který já jsem vlastně taky objevil až před pár lety a moc jsem si ho oblíbil.
No a když teď tak jako rychle teda ještě se snažím v hlavě tomu udělat nějakou tečku, tak možná bych si přál, abych i já, možná teda přál bych to i divákům objevovali, mnohdy třeba neobjevené nebo takové zapomenuté kousky, ať už země nebo třeba nějakých našich vnitřních ústrojí, protože v tom je to kouzlo, když člověk naráží na něco nového a může objevovat a zažívat nová dobrodružství, tak to se snažím dělat a Broumov je toho teda konkrétním pro mě příkladem. Na závěr je taky důležité říct, že všechny vlastně důležité linky, ať už na vaše sociální sítě, na váš pořad Michalův Mashup, diváci najdou vždycky dole v popisku videa a já vám moc krát děkuju. Hostem dnešního dílu Oncastu byl novinář a moderátor Michal Rosypal. Já moc děkuji vám, díky.